Mám půl života a skáču. Proč tam je? Chytám. A proč vůbec jako to dělávám více? Protože já prostě neudělám prostě jenom jako věž a prostě, že to bude jenom jako věž. Já to nechápu. Takže já to ještě nějak dodělám. Odstrašující, že jo? Je, dortíky! No to fakt co? Ne, to jsou dorty. A jedu to, jedu teda to vůči. Tady ale na to je opět výlet. V dalším partu si řekneme, no ne, spíš budeme dělat to nějaký dům, protože... A ještě jsem chtěl říct, že jsem teďka zapomněl, co jsem chtěl říct. Hej, no dobře ty. Že jo? Borec. Je Jeffrey. Jeffrey, kamaráde můj, jdu tě zabít. Tak to jste kámoš jak moje noha, hej? Jeffrey, kamaráde můj, ty se tam dusíš asi, ne? Co? No, taková škoda, on se utopil. To je škoda jak moje noha, hej? Tvoje noha je celá škoda. Neříkej. Když jsem teďka řekl totální kravinovac. No však taky si myslím. Je jablíčka, kdo to je, bož, to je zabiju. Potom... Že to je husté. Super jak nějaký zajímavý věžák. Hej lidi, kurňavec. Borka jsem fakt. Právě jsem zabil chlápka, který měl u sebe dřevo. Dost silný zdroj. A jmenoval se Luboš. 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 To je takové zajímavé jméno, Luboš. Že jo. Luboš. Luboši. Oh yeah, Luboši. Tady obce. Luboši, udělám ti něco, když ti řeknu, že vypadáš jako obce. Yeah. Sakra. Ani vyskočit neumíš už. Super. Hej, ne, my jsme se teď podívali na net a tam byl nějaký retardovaný kůň. Cože? To byl retardovaný kůň. To prostě retardovaný kůň, když jsi neslyšel o retardovaném koni. Ne, nevím jak ty. No však jo, jsem slyšel. Já bych tam jinak nemluvila, víš kamo. Ty jsi strašně chytrá, mladá žena. Žena? Spíš holčičenka. Holčičenka, jaká holčičenka? Holčičenka. Holčičenka. To je takové zajímavé jméno, holčičenka. A dobré. Prostě vím, že tady je prostě věž. Co tam dělá ten jeden, jestli z toho zblázní. Sakra, už. U blbečku na dvorečku. Sakra. Jak naspal. Já to chci mít totiž rovné a hezké. Víte? Když to jsem říkal tu na Takže věž bychom měli. No ale nevypadá špatně ta věž. Když letím někam daleko, tak ji potom uvidím a potom už jsem doma. Hustý to. Oh yeah! Takže...
zadělám, protože to nechci mít vodu. Vodička škodí. Maria. Už sakra. Já chci ten svůj starý dům. Tady si udělám otvor. Hej lidi, to je fakt úplná blbost. Proč já vůbec dělám tuhle věc? Davide, můžeš mi říct, proč dělám tuhle věc? Mě by zajímala jedna věc. Proč se vůbec dělají multiplayer? Že co? Co jsi říkal? Hej! Co jsi říkal? Já jsem ti nerozuměla. Hej, jako... Haló? Je tohle logické? Aha, tak není. No já už to nechám takhle. O, dobré, tak nic lidí. Tak mějte se a uvidíme se v dalším partu.